Dobře, je neděle 2.9. chvilku po 7. hodině a já jsem právě dokoukal Jirkovo dokument, byl jsem youtuber. Samozřejmě hlavní zpráva celého toho videa je, Jirka končí na YouTube. Já jsem tohleto video asi ani původně nechtěl točit, když jsme to viděli poprvé na té slavnostní předpremiéře. Tak mě to hodně zasáhlo a teď, když jsem na to koukal znova, tak jsem o tom tak strašně přemýšlel, že jsem si řekl, že bych vlastně to chtěl natočit, tu svoji reakci, ten svůj názor, to své zamyšlení. Protože vlastně se všechny ty emoce ve mě tak strašně perou, že vy budete asi něco jako mý psychologové, kterým já se takhle krásně vypovídám a pak mi asi bude líp, protože nevím, jak jste na tom vy. Jak říkám, pro mě je neděle, před chvilkou ta informace vyšla najevo. Pokud byste náhodou nevěděli, o čem mluvím, tak rozhodně v popisku máte odkaz, ale já si myslím, že tohle muselo zasáhnout naprosto každýho z vás. A pokud vlastně jste už byli ve škole, jakože jste byli, že tohle vydám v pondělí, tak už to určitě musíte vědět, že se o tom všude určitě bude mluvit. A vlastně ani nevím, kdo všechno z mých kolegů vydá reakci, nevím, jestli tohle už je 20. video, který vidíte o tom, že Jirka končí, nebo je to první video. Vlastně ani nevím, pokud vás to třeba nezajímá, nebo čekali jste nějakou hru, tak na to asi koukat nemusíte. Já říkám, já se vlastně chci asi jenom vypovídat, zamyslet se nad tím a vlastně to nemám ani připravený, protože tohle je věc, na kterou ty kráso, si myslím, že se nemohl připravit jako nikdo z nás, protože já když jsem šel na tu předpremiéru, nebo premiéru toho dokumentu, tak jsem si myslel, že jdu opravdu jenom na dokument, kde Jirka jako bude vyprávět o YouTube a oslaví se tam milion odběratelů Jirky Krále, takže ve chvíli, kdy my jsme vlastně s Pedrem seděli vedle sebe v tom kině a vlastně v tom videu, tuším někdy kolem 20. minuty, zazněla poprvé hláška od Jirky, tohle je moje poslední video, tak Pedro seděl vedle mě a říká mi, ty krása, on fakt skončí, a já jsem si furt celou dobu říkal, ne, to neudělá, to není pravda, ne, to kámo, to ne, to se nestane. Trošku jsem si myslel, že by třeba v rámci toho mohl požádat Kao o ruku, ale rozhodně by mě nenapadlo, že Jirka skončí na YouTube. Mý první jako pocity po tom, co ten dokument skončil, to jsme všichni o tom začali kecat. Moje první myšlenky byly takové, jako že sakra, to není pravda. Já jsem si, to bude prank, já vím, že jsme tam potkali Erika, hned jsme se s ním o tom bavili, on si z toho dělal srandu, takže jsme se tak ještě zvládli, jsme si hrozně dělali srandu, že to je prank. Později toho večera jsem šel za Jirkou a s Pedrem jsme se o tom bavili a Jirka nám do očí odpřisáhnul, že to prank není. Takže samozřejmě pokud některý z vás jste si mysleli, že možná to prank je nebo není, tak jako já bych dal ruku do ohně za to, že to prank není. Že Jirka opravdu končí a pro mě to je věc, asi to můžu říct úplně upřímně jakoby za všechny mý kolegy, protože si myslím, že to tak mají všichni. Tohle je věc, která určitě napadla a přemýšleli jsme o ní jako každý z nás, my všichni. A to nemyslím, že jsme přemýšleli o tom, že by Jirka končil, ale o tom, že určitě nikdy z nás napadlo, že skončíme my. Protože samozřejmě těch fakturů, tu se točí kolem je strašně moc, samozřejmě, jak padlo už na začátku toho videa. Jsem teda strašně rád, že jsem měl jako možnost tam něco říct, ačkoliv jsem si myslel, že to je jenom dokument, ne, že to je konec Jirky. Ale vlastně samozřejmě nikdo z nás se jako další neplánuje končit, protože tímhle nám všem jako Jirka vypálil rybník. Ale musím říct, že jako YouTube, ačkoliv se to nezdá, tak je prostě práce tak jako občas psychicky náročná, že opravdu člověk občas přemýšlí nad tím, že by skončil, nebo že to není to, co úplně chce dělat. Že je tady spousta faktů, ke kterým se jakoby asi dostanu později. Ale wow, Jirka skončil na YouTube. Já musím říct, že pro mě to je opravdu něco naprosto jako šílenýho. Mě samozřejmě by zajímaly i vaše reakce, určitě můžete napsat názory, ale moje hlavní výhoda, myslím si, oproti některým z vás je to, že jakoby pro mě Jirka byl, je, myslím si, že bude jako dobrý kamarád, takže samozřejmě já mám pořád tu možnost vzít telefon a zavolat Jirkovi, jdem spolu na pivko. V tom já osobně pro sebe vidím jako tu nejlepší pozitivum, že pro mě to vlastně není konec nic moc ničeho, protože abych se přiznal, vlastně nekoukal jsem na každý jeho video, koukal jsem na cestovní videa nebo vlogy, kde třeba zapojoval tu svůj chytou domácnost, mě se skvěle bavilo, protože jsem mu to chválil. Občas jsme se potkali v Zetku a pokecali jsme, to si myslím, že bude pokračovat. Ale to, že skončí vlastně jako můj kolega youtuber, který prostě opravdu to má rozjetý, má strašně jako velký hype, vlastně neustále, má strašně skvělý čísla. To, že skončí, mě vlastně strašně jako přivedlo k myšlence toho, proč to tak bylo, proč to tak je a jestli třeba ty některé jeho pocity nezdíly, protože samozřejmě vlastně Jirkovo největší vlastně jako point v tom, proč končí, bylo to, že ho to nenaplňuje. Což já vlastně úplně
chápu, protože vemte si, že vlastně je to nějaký koníček, který prostě už děláme všichni opravdu dlouho. Všichni mluvím o jakoby starších youtuberech, který opravdu, ať jsem to já, ať je to Mens, nebo Jirka, nebo Pedro, tak už to děláme opravdu dlouho. Pro mě to teď určitě bude, myslím, 7,5 roku. To si 7,5 roku, to je šílené číslo. Mně je 25. To znamená, že 7,5 roku je více jak čtvrtina mýho života. Představte si, že týhle věci, tomuhle natáčení videí, tomuhle se prezentovat na internetu, tomuhle jako se vlastně fungovat nějak na internetu, se venuju přes 7 let, přes čtvrtinu svého života. A to je něco, co je vlastně strašně, ale opravdu strašně dlouhá doba. To není to, že jakoby rok děláte nějaký sport a už máte pocit, že je to součást vašeho života. To není to, že prostě půl roku chodíte s holkou a myslíte si, že prostě už jste propojení. Věřím, že můžete být, ale je to něco, co opravdu vlastně, tyjo, vlastně je to skoro, jakoby skoro celý můj život. Samozřejmě je to čtvrtina, ale vlastně od mých 18 let, to je ten pojem, já jsem se stal dospělým, já vlastně až jsem po těch 25. Já jsem celý můj život je YouTube. Kdybych smazal YouTube, tak vlastně těch posledních 7 let ze mě zbyde 10% toho, kdybych necestoval, nepoznal vlastně 99% lidí, který jsem poznal, neměl bych 99% kamarádů, který mám teď, neměl bych přítelkyni, nebydlel bych tady s klukama, neměli bychom takovýhle barák, neměl bych skvělý auto, prostě neměl bych nic, takže pro mě je to tak strašně velká věc, že já třeba osobně s tím dokážu, že bych skončil, ale chápu tu frustraci z toho, že už to někoho prostě nezaplňuje. Že jste si všimli, že pro mě teď přes léto, vlastně přes prázdniny, poslední 2 měsíce, u mě na kanále nevycházelo tolik videí, tam nemělo to žádný jako větší důvod, že bych taky se rozhodl, že skončím nebo něco, to určitě ne. Ale spíš já sám jsem měl podobný pocit jako Jirka, že už mě to za stolik nenaplňuje a tím nemyslím, že by se něco měnilo, určitě ne, ale potřeboval jsem si od toho odechnout. Chtěl jsem se věnovat přítelkyni, chtěl jsem se věnovat vlastně tomu letnímu životu, kdy opravdu každý den jdete prostě ven, každý den si jdete užít život. Byli jsme na vodě, byli jsme všude, takže úplně skvělé věci pro mě. A potřeboval jsem to z toho důvodu, přesně říkal Jirka. Vlastně odjel na Aljašku na 3 týdny a vrátil se prostě s pocitem, že už to nechce dělat, což u mě teda za štěstí nestalo. Ale myslím si, že občas takovýhle věci jako youtuber, jako člověk, co se takhle prezentuje na internetu, potřebuje. Samozřejmě asi se to netýká youtuberů, který tady točí 2 roky a zvládnou vydávat strašné množství videí, či samozřejmě. Já si říkám, jakoby vydávat, prostě být v tomhle světě chvilku, což jsou pro mě třeba 2 roky, není zase tak jakoby důležitý, protože projít si celým tím cyklem od začátku až do konce je za mě něco, co opravdu člověk vnímá jakoby hodně intenzivně. Všimte si, že jak to padlo v tom dokumentu, pro nás byl začátek to, jak jsme začali točit, jak jsme všichni byli kamarádi a najednou boom, je z toho obrovský biznis, je z toho prostě obrovský jako halo mainstreamový médium, kdy opravdu mě denně prostě potkávají prostě desítky prostě lidí, chtějí se se mnou vyfotit. A přesně to je věc, kdy jo, občas je jako na člověka toho opravdu hodně. Víš prostě, kdy, jak určitě víte, prostě jsme se museli přestěhovat sem do tohohle baráku celkem daleko za Prahu, protože jsme se museli přestěhovat, protože prostě na náš barák říká denně prostě zvonila banda dětí a jakoby otravovali nás. A to je přesně věc, kdy opravdu člověk pak jako často přemýšlí nad tím, jestli ho to vlastně baví, jestli ho to vlastně naplňuje, jestli nechce skončit a jestli v tom, co jako dělá, chce pokračovat. Protože takovýchhle věcí je prostě spousta. Jirka tam zmiňoval to, jak když byl na té Aljašce, tak vlastně Petr, který měl jeho brácha, který měl starost ten YouTube, tak vlastně byl strašně špatný z toho, že lidi mu nedávali kvůli tomu, že zapomněl z něj číslo u videa, který mělo mít jiný číslo pořadový. A to je přesně věc, která se stává všem z nás. Myslím si, že my, co to děláme dlouho, tak už jsme víceméně odolní takovýmhle vlivům. Ale samozřejmě to, že vám prostě 3x denně zvoní někdo na barák, to, že prostě pak jdete ven po obchoďáku vás prostě nahání, pro nás se jdou lidi, to, že po vás pořvávají, to, že vám prostě přesně obědou auto klíčkem, nebo vám čmárají po autě, nebo prostě takové věci, to je přesně něco, co úplně nevím, jestli někdo z vás se dokáže představit. Je to vlastně věc o tom, že samozřejmě, když se to takhle řekne, tak si řeknete OK, ale ve chvíli, kdy prostě to prožíváte každý den a stává se vám to fakt často, dokáže to strašně jakoby ovlivnit celý váš život, protože najednou to, co děláte, je spojený se strašně nepříjemnýma věcma. A musím říct, že pro mě osobně je to taky těžký se s ním vyrovnat. Samozřejmě já pořád mám pocit, že mě YouTube naplňuje a že pořád je to, co chci dělat. Ale tímhle vám chci říct, že občas přesně mám taky takový myšlenky, kdy si říkám, ty kráso,
je tam opravdu to, co chci dělat? Protože říkám, občas je fakt těžký s tím srovnat a vyrovnat se s těma nepříjemnými věcmi, o kterých tady mluvím. Tím chci jako apelovat hlavně na vás, abyste se jakoby zamysleli nad tím, jestli když potkáte toho youtubera, jestli nereagujete nějak afektovaně nebo prostě přehnaně, protože jak říkám, já mám strašnou radost, že za mnou někdo přijde a řekne mi, tyjo, čau hauzy, prostě jak se máš, prostě můžete se s tou vyfotit a jak se měl v Americe, jak jste se měli tady, co plánuješ dál. Strašně mě to baví. Opravdu občas se mi až líto, že ten člověk se mnou prohodí dvě věty a pak uteče pryč, protože se stydí. A opravdu občas to jsou lidi, s kterými já bych úplně v klidu zašel na oběd, zašel prostě někam na drink a pokecal se s nima, protože jak už Vedry zmínil v tom dokumentu, spousta z vás, mých fanoušků, jsou podobní typy jako já, myslím si, že z toho opravdu máme jako spoustu co říct. Takže to se mě jako líbí, ale jak říkám, občas to jsou prostě věci, kdy já mám prostě z toho chutí se rozbrečet a s drinkem utíct prostě někam, když přesně kvůli tomu, já jsem tý chodil plavat a přestal jsem plavat po tom, co prostě, když jsem byl nahý v šatně a přivlíkal jsem se, tak tam prostě po mně pořvává banda dětí, prostě, že jsem to já a prostě kdesi, cosi. A od té doby já už jsem prostě nebyl v bazénu, protože prostě tohle já nechci zažít a já nevím, pokud jste chlap, tak asi víte, jak moc nepříjemný to je se převlíkat v bazénu, ale jo, teď přesně chtěl bych prostě hrozně rád jít do aquaparku, já jsem to samý jak s tím bazénem, vlastně v Česku vím, že nemůžu, či bych tam v životě nedokázal tak užít, že budu se asi do Německa, ale tím chci říct prostě občas, jakoby, aspoň vidíte, jaký dopad má to vaše chování, já neříkám, že by Jirka končil kvůli vám, určitě ne, ale Jirka není první youtuber, co končí, vzpomeňte si na Ježicha, pokud tenhle ten kanál sledujete dlouho, několik let, tak určitě víte, že na tomhle kanále vždycky já jsem nebyl já sám, točil jsem i s klučinou, který se jmenoval Ježíšek, zakládal tenhle ten kanál, já jsem se k němu přidal, ještě jsem se jmenoval nějaká Minecraft Box a dělali jsme to ve dvou. A vlastně nastala chvíle, kdy ten kluk skončil s tím, že taky ho to nenaplňuje, ale že přesně ho štvaly reakce lidí, kdy on prostě hrál Minecraft, natočil prostě Minecraftí video a nevěděl, jak se ochočí kůň a lidi samozřejmě v komentářích mu to dali prostě tak strašně sežrat, že chudák z toho byl špatný a myslím si, že to byl opravdu velký důvod toho, proč přestal natáčet a vlastně dneska netočí. Protože dneska spousta z vás ho ani nezná, protože přesně ten kluk skončil už před několika lety, od té doby nic nedělal, nebo nic veřejného nedělal na sociálních médiích a je to pryč, takže tohle je přesně jakoby dopad z toho chování, kdy vím si, že spousta vás to neuvědomuje, spousta z vás dost často po mě napíše něco na internetu, nepřemýšlí nad tím, nehledá v tom asi dopad svého chování, ale občas říkám, má to určitý dopad, že to možná udělal radost hejtrům. Já samozřejmě to mám tak, že když mi někdo napíše něco fakt špatného, nebo tohle, tak se nad tím ani nepozastavu, vlastně to ani nevidím, buď to smažu, zablokuju. Ale občas prostě vidím, že to chování některých z vás je prostě fakt jako, že to člověka dokáže odradit. Že viděl jsem Pedro prostě, teď přesně bavili jsme se o tom, vydal Roblox a samozřejmě tam schytal prostě spousta hejtů na tom, že natáčí Roblox, že to je hra pro malé děti. Já vlastně jako nechápu, o co některým z vás jako jde, protože sakra, je to prostě Roblox, je to prostě počítačová hra jako každá jiná. Já když se podívám k mým kolegům, který natáčí hry, tak já si troufám tvrdit, že velká většina z nich natáčí občas ještě jako větší kraviny než Roblox. A podle mě o to jako nejde. Podle mě nejde o to, jaká je ta hra kravina, jde přece o to, jak vás to jako baví. Já, mě je 25 let, já jsem dospělý člověk, mentálně samozřejmě jsem zasek asi na 15 letech, ale jinak jsem svéprávná osoba, naprosto fungující a mě Roblox baví, přijde mi to jako super hra, točím to, sám teda už naštěstí spousta vás to nedává, ale u toho Pedronému jsem zjistil, že spousta lidí má averzi na Roblox a proč to potřebuje takhle jako ventilovat ven? Proč prostě když vidíš, že to je Roblox, v tom videu je to jasně napsaný, je to jasně vidět v náhledácích, proto já nedělám Robloxí clickbaity, abych prostě nenazval to video nějak, byste na to klikli a pak zjistili, sakra, to je Roblox, prostě vždycky to vidíte, že to je Roblox, nemusíte na to klikat, stejně tak u Pedra, ten to měl stejně. Tak na to přece klikat nemusíte. Vemte si, že tam hodně spousta lidí jde, klikne na to video, ví, že to je Roblox a jdou tam jenom kvůli tomu, aby prostě napsali, že prostě Roblox je prostě kravina, to řeknu slušně, a že prostě to nechtějí hrát a tohle. A to je podle mě hrozně špatně. Vlastně mně přijde, že z YouTube se poslední dobou, ať už mezi youtuberem, kde je spousta jako konfliktů a spousta kontroverzních youtuberů a spousta jako nenávistných lidí vzájemně, tak se z YouTube stává strašně jako negativní místo. A to je přesně věc, která mi se nelíbí. Když se prostě pohlídnete z pár let zpátky, tak všichni youtubeři mezi sebou se vzájemně podporovali, všichni byli velký kamarádi a vlastně i lidi. Jakoby podívejte se na komentáře prostě 7 let starých videí a podívejte se na komentáře prostě pod dnešníma videama,
kde prostě každý druhý komentář je prostě, no ne, to přeháním, ne, to asi ne, ale je tam strašně nenávisti a mě to občas mrzí, takže vlastně možná point z tohohle videa, který jsem si vlastně ani nepřipravoval, by měl být takovej, že prostě snažte se to brát jako pozitivně, že na tom YouTube přesně nikdy nejde o život, že přece jenom o tom se bavit a když už to není prostě video, který mě nebaví, tak samozřejmě můžu napsat do komentářů, prostě hele, Roblox mě nebaví, hrozně mohl bych si zkusit natočit třeba, já nevím, něco jiného, třeba Prism Architect, který teď bych chtěl točit, ale nemusíte psát vyloženě prostě hejtovací komentáře, protože jak říkám, spousta lidí je na tohle náchylná a spousta lidí prostě pro ně to může být poslední hřebíček do rakve. A to určitě jako nikdo z nás nechce. Samozřejmě Jirka, jak říkám, nekončil kvůli špatným komentářům, to určitě ne. A naprosto ho chápu, ale slyšeli jste v tom videu sami. Spousta prostě, nebo vlastně každý z youtuberů, co tam byl, tak přesně říkal, že ho štve prostě to, jak po něm lidi řvou na ulici a tohle. A samozřejmě to pro někoho asi není důvod končit. Myslím si, že jakoby naopak pro nás to je prostě cena za to, že já můžu osobně znám za sebe říct, že prostě žiju život snů, že prostě mám skvělou práci, která mě naštěstí naplňuje a samozřejmě díky tomu já můžu zase dělat spousta věcí, které můj život jako činí šťastným a skvělým. Můžu cestovat, můžu poznávat nový lidi. Poznal jsem strašně prostě skvělých lidí. Vys prostě Jirku bych nepoznal bez YouTube, vys prostě Pedra. Pedro je pro mě prostě jak starší brácha, s ním bych se v životě neznal, nebejt jako YouTube, takže to je jako, to jsou prostě věci, které si myslím, že jako nejdou odmazat a pro mě osobně jsou to prostě věci, na které jakoby já určitě nikdy nezapomenu. A naštěstí pro nás všechny to pro mě jsou pořád věci, které mě naplňují natolik, že vím, že mě jakoby baví se v tom udržet. Samozřejmě mezi mnou a vlastně většinou YouTuberů a Jirkou je zásadní rozdíl v tom, že Jirka to opravdu uchopil asi za správný konec provazu a má vlastně kolem sebe tolik věcí, že jakoby ten YouTube může pustit. Samozřejmě je to to, co ho nenaplňuje, tak on má dalších spousta projektů, který prostě může dělat dál. A já se osobně třeba fakt těším na to, co prostě Jirka vymyslí dál. Prostě spustil Zetko, fakt jsem tam, teď jsem poslední dobou tam byl docela často a já myslím, že je to skvělý prostor, skvělá věc. Takže já se těším, co Jirka vymyslí dál. A přesně pro mě to je takový impuls taky prostě. Usnout se trošku dál, dělat věci, co mě víc třeba budou bavit nebo co mě bude víc naplňovat. Už to říkám strašně dlouho, chtěl bych hrozně točit víc vlogů, takže třeba se to opravdu stane. Už nebude točit Jirka vlogy, takže já mu to můžu vyžadovat, začnu točit cestovní vlogy a bude to. Ale hrozně se na to těším vlastně, co vlastně padne v těch ostatních reakcích od kluků. Vlastně, jaký na to budete mít názor vy. Vlastně, určitě mi napište názor do komentářů, jaký má ten názor na to, že Jirka skončil. Protože můj názor takový, abych to asi shrnul, je prostě život nekončí. Život jde dál. Samozřejmě pokud jste prostě Jirku měli rádi, tak prostě na jeho kanále máte, asi doufám to vidět, přes 1000 videí, nekontroloval jsem to, ale doufám se to, že tam je přes 1000 videí, kterých se vsadím, že 90% z vás nevidělo je všechny, takže můžete zkouknout ty starý videa, ty si myslím, že budou stát za to, nebo se na ně můžete kouknout znova. A jak Jirka říkal, jeho Instagram bude fungovat dál, takže pro vás, co ho fakt máte rádi, tak můžete jeho život sledovat prostě dál na Instagramu. Samozřejmě pokud jste měli rádi hry od Jirky nebo cestovní vlogy, tak prostě tady existuje opravdu spousta lidí, který teď nemyslím sebe, jo, nemusíte koukat na mě, když jste koukali na Jirku, ale můžete, no, v pohodě, ale myslím to tím tak, že přesně prozkoumejte YouTube, já vím, že prostě pokud vás zajímají cestovní videa, tak existuje fakt strašně moc cestovních jako YouTuberů, který nejsou tolik známí, nemají tolik odběratelů a fakt dělají skvělý content a opravdu několik z nich sleduju. A opravdu musím říct, že mají stovky zhlédnutí na videích, ale přesto prostě dělají kvalitní videa, které se rovnají prostě videím kvalitnějším, než bych dokázal dělat já, kdybych teď šel a točil cestovní video. Takže já prostě si myslím, že život nekončí, že prostě Jirka myslím si, že předvede ještě hodně. Já se na to fakt těším, jsem zvědavej. Rozhodně ho dál budu sledovat na Instagramu, vy můžete sledovat tam i mě, protože já doufám, že končit nebudu, teď už, jak říkám, léto skončilo, já jsem to sem nabitý jako strašně pozitivní energií, takže si myslím a doufám, že videa se zase rozjedou, jak říkám, můžeme přihodit víc zase vlogů, cestovních vlogů a tak podobně, s vámi napište, co vy byste ode mě chtěli vidět. A jak říkám, zamyslete se nad tím vším a vlastně zamyslete se nad tím, co a jak děláte a jestli přesně řvete po youtuberech na ulici, nebo nechodíte zvonit na zvonek. Že to přesně občas může být důvod vlastně, proč ten člověk je z toho znechucený. A já to nechci skončit jako vlastně negativně, takže já bych to vlastně skončil tak, že přesně je na čase si uvědomit, že život je dál. Že to není jenom o tom se vázat prostě na člověka, co vystupuje na internetu. Samozřejmě správně, že nás máte rádi,
Ale jak říkám, není to všechno, my taky žijeme svoje životy a vlastně vždycky budeme, jako myslím si, že já už do smrti budu přesně dávat věci na Instagram a budu možná točit nějaký videa a tohle. Takže vždycky si ty naše životy můžete najít a vždycky, když nás potkáte, tak můžete v klidu s námi pokecat a my vás nikdy jako nepošlem do háje, když to bude v rámci slušnosti. Takže si myslím, že jako rozhodně není jako nějaký jako důvod k smutku nebo k něčemu. Říkám, Jirka natočil spousta videí, jako někde se nemůžete podívat znova. Opravdu jsem zvědavý, jak to vnímáte, jak vlastně celý tohle, tato obrovská věc bude mít ještě dopad. Věřím tomu, že budou články v Bulváru, nevím, jestli v televizi někde, nebo někde v časopisech, ale je to fakt skvělý. Já myslím, že přesně za mě obdivuju Jirkovo koule, že to prostě mělo jako koule udělat. A já předtím jenom smekal. Já bych to asi nikdy nedokázal udělat, protože až moc jakoby jsem na to vázaný, že jsem můj život prostě bez YouTube byl fakt strašně prázdný. A obdivuji Jirku za to, že si dokázal v tom životě vybudovat i tolik věcí, že prostě bez YouTube jeho život nebude prázdný. Tomu jako fakt jako, ne že závidím, ale respektuju to a jako říkám si frajer. A já myslím, že už je tady všechno, už to můžeme uzavřít. Já doufám, že nebudete z toho tak moc smutný. Říkám, napište mi váš názor, odebírejte, lajkujte. Mě to ještě není naposled, určitě se dočkáte nějakých dalších videí. A já říkám, snažte se být pozitivní nejenom na YouTube, i v životě, ale na tom YouTube si říkám, pojďme si vrátit zpátky k tomu, že to všechno bylo prostě o srandě, o pozitivní energii a ne o tom, že jsme se navzájem nesnášeli a všechno jsme si vyčítali a prostě jsme virtuální kamarádi a pojďme to tak zůstat, když někdo udělá chybu, tak mu jenom podejte, jak ji odstranit a nemusíte mu hned nadávat. To sami, když ho potkáte, se s ním bavíte jako s kamarádem a ne jako s celibatou, s kterým jste úplně hotový, protože tak to přece nemá být, my jsme kámoši. Sice vy mi teď nemůžete odpovědět, ale já vás slyším. To bylo hluboký, co? Já vám děkuju moc. Doufám, že tohle video vás zase tak moc nenudilo. Je to asi dlouhý ukecen, možná někdo z vás to nedokoukal. Ale já jsem řekl to, co jsem chtěl. Doufám, že spousta vás jsem přinutil k tomu, abyste se zamysleli. A ode mě to bude asi všechno, takže pojďte si plácnout. Já vím, že nemůžete, ale já si plácnu s kamerou a vy si plácněte třeba s monitorem. Díky moc za sledování a mějte se krásně. Čau, čau.